krátké době připojte se k mé prosbě, aby jsme láskou a čistou energií naplnění byli, tak jako radostí se rozzářili. Můj drahý Otče nebes, i ty, drahý anděli Rafaeli, prosím, vyslyšte prosbu i modlitbu moji. Tímto vysílám k vám mé přání, aby se za vaší pomoci ve mně čistá síla rozzářila k lidem i blaženou energií mě zaplavila. Do vaší ochrany se pokládám, ať si tento pocit čistoty po nějakou dobu uchovám. Prosím, odveďte ode mne veškeré paprsky temnoty, které ještě občas mě v této době připraví o drahocenou energii a sníží můj vnitřní klid i blažený, láskavý pocit. Já na novou posvátnou cestu křišťálí posetou vstoupám. S láskou v srdci za vaší pomoci se poté ve mně probouzí mé čisté myšlení. Poté zavládne v mém nitru i vědomí klid i harmonie v mém dalším konání. Tímto můj život od chvíle září jiskrou vcházejícího slunce a jeho paprsků, které mě hladí, a jemné paprsky vánku, které ke mně i do mého okolí přinesou mi vzácné čisté energie štěstí. I pro mé blízké, které miluji. Přinášíte mi něžné čisté vědomí spravedlivého konání ve všech životních rozhodnutích, aby vše mohlo vést až ke skutečnému zmotnění. Ať božská zář mě provází z paprsky nejvyšší čistoty a v mé svobodné mysli září plamínky radosti. Neboť mé znovuzrození s touto podporou mě povede po cestě mých nových úkolů i přání i na tvých andělských křídlech, drahý Rafaeli. Bez jakýchkoliv zbytečných pochybností i rozpolceností pod vaším osvícením těchto životadárných událostí. Pod vaším osvícením budu celá naplněna silou a ve mně i kolem mě zavládne hojnost i lásky plné mé čisté tvoření poté, kterým jsem obdařena, které mi náleží. Děkuji vám za tyhle posvátné dary, neboť cítím, jak mě nebesa posilují, pomáhají i obdarovávají. Tímto pozdrav z mého srdce já vám posílám, abyste s radostí i blažeností zahřili. S velkou úctou k vám všem tohle vysílám, vaše Jana Lisenková.